Ještě jednou vás tady všechny vítám. A dneska budeme mít na tématu, jak správně nastavit firmu a zaujímat investory od Davida z JNT Ventures. A než se do toho pustíme, tak mě nechte krátce představit a znovu zopakovat, o čem je vlastně naše komunita Czech Crunchine. Já pevně věřím tomu, že už všichni z vás, co tu jste, nás znáte, nebo aspoň trochu tušíte, ale možná na znova osvětu. Czech Crunchine je komunita, kterou jsme spravujeme v rámci Czech Crunche, která má za úkol pomoci zakládajícím startupům a nejenom startupistům, ale obecně komukoliv, kdo by chtěl se vrhnout do světa biznisu. A co děláme? Děláme mnoho aktivit. Samozřejmě eventy, poslední dobou bohužel onlineové, tak jako tento dnešní. Brzy snad již i nějaké offlineové, tak doufejme, že se situace brzy zlepší. Posíláme několikrát měsíčně aktuální newsletter s novinkami, zajímavými tipy, triky a tak dále, takže doporučuji sledovat. A pro studenty, a nejenom pro studenty, nabízíme internshipy ve startupech. A v prvé řadě jsme velká komunita, takže nějaké propojení na startupisty a tak dále, hlavně teďka na Facebooku, blog, akademie. Akademie je výborná pro začínající startupy. Zrovna teďka nám končí první kolo, na který máme zatím jenom samou dobrou chválu a dobré reference, takže spouštíme registrace na druhé kolo, doporučuji mrknout na web, networkingy, vzdělávání a tak dále. Tady vlastně nějaké fotky z akcí, kdy se ještě dalo potkávat, ale obecně spíš tenhle slide má ukázat tři naše hlavní pilíře, na kterých stojíme, a to je vzdělávání, inspirace a networking. Najdete nás na všech možných sociálních sítích, které vás napadnou, takže Czech Crunchine. Doporučuji odebírat hlavně Instagram a sledovat nás na Facebooku, na LinkedInu. Máme taky svůj vlastní web, kde jsou všechny aktuální ty a novinky, ccshine.cz, tam všechno relevantní najdete. Co nás dneska čeká? Dneska to bude formát přednášky, takže já za chvíli dám už Davidovi slovo a ten vás provede světem investic z pohledu investičního fondu. A v průběhu eventu, v průběhu Davidova povídání, kdykoliv se neváhejte použít Q&A funkci, kterou najdete vpravo, a pište tam vaše otázky, vrátíme se k ním po prezentaci, budeme mít moderovanou Q&A sekci, o to jsem vlastně dneska tady já, kromě toho, že vám řeknu, co děláme. Takže kdykoliv v průběhu večera vás cokoliv napadne, pište to tam. Doporučuji používat spíš tu Q&A sekci než chat jako takový, lépe se v tom pak ty otázky hledají a řadí, ale já samozřejmě budu monitorovat i chat jako takový a budu se ptát. Pardon. Pokud byste náhodou museli dneska odejít dřív nebo nestihli event celý, tak se nebojte, budeme určitě poskytovat záznam. Najdete ho tak jako záznamy z našich předešlých eventů na našem YouTube kanále, kde doufám, že už jste již viděli, pokud ne, tak doporučím hlavně sérii Startup versus Investor, případně investiční typy na daná kola, který jsme probírali na minulých eventech, takže je tam už teďka dostatek hodnotného obsahu, který by vám mohl pomoci v dnešní problematice. Partnerem dnešního eventu, ale také celé naší komunity je JNT Ventures. Tímto jim ještě teda jednou moc krát děkujeme za podporu. A abyste se o nich i vy dozvěděli něco zajímavého, tak jsme si pro vás připravili takový malý kvíz. Najdete ho v sekci Polls, která je hned vedle Q&A, takže je dobrý se teďka začít zorientovávat trošku v prostředí Ermitu. A kolegyně Kája tam ty otázky za chvilku spustí. Nemusíte na ně odpovídat hned teď, jo. Můžete si je vyplnit kdykoliv v průběhu dnešního večera. Navíc se v průběhu povídání od Davida dozvíte většinu správných odpovědí na tyto otázky, takže se neváhejte v klidu počkat, případně to zkusit rovnou teď. A na konci dnešního eventu si povíme správné odpovědi. JNT Ventures nejsou jediným partnerem naší startupové komunity, podporují nás také Grow with Google, Kebola a Prusa Research, čím bychom jim chtěli poděkovat za jejich velkorysost a podporu. Abychom se mohli posouvat a mohli jsme zlepšovat naše aktivity, zlepšovat naše eventy, je pro nás hrozně důležitá zpětná vazba. Takže po tomto eventu budeme moc rádi, když nám ji vyplníte. Abychom vás taky trošku motivovali a měli pro vás nějakou odměnu, tak pro jednoho odpovídajícího z vás máme připravenou knížku Stát se investorem, kterou nám věnovali z Jan Melving Publishing, a tímto jim také moc krát děkujeme.
No a to by byl konec našeho reklamního úvodního okénka. Já vám moc krát děkuju za pozornost a pojďme pomalu na to, kvůli čemu tu dnes jsme, a to je David a jeho téma, jak správně nastavit firmu a zaujmout investory. Ahoj Davide, díky moc za to, že jsi k nám dneska přidal. Vítám tě mezi námi. Taky dobrý večer. Láďo, děkuji za pozvání a děkuji za pozvání Czech Grand Chain na tuto večerní přednášku a všem posluchačům, kteří se mají zájem vzdělávat o VC investování a mít takový pohled do té duše toho investora. Díky moc, Davide, za krátký úvod a zhrnutí. A poprosím tě, jestli bys nachystal svoji prezentaci, já ti jenom potvrdím, že všechno běží správně a pak se stáhnu z pódy a už to nechám všechno na tobě. Tak, než David vše nachystá, jenom zopakuju. Vpravo najdete sexy Q&A, do které se neváhejte kdykoliv v průběhu eventu na cokoliv zeptat. Vrátíme se k otázkám na konci. Už vidím, že je aktivní sekce polls, takže klidně se vrhněte do kvízu. Davide, vidíme tvoji přednášku, vidíme první slide, vidíme tebe, vypadá to, že by vše mělo fungovat. Tak já ti tímto předávám slovo a stahuji se pro teď z pódia, vrátím se na Q&A. Díky moc. Super, tak jo, děkuji Láďo za slovo. Takže dneska večer jsem si pro nás připravil přednášku o tom, jak správně nastavit firmu a zaujmout i vlastně investora. Celý večer vlastně se budeme zabývat tím, jak přemýšlet nad vlastně investičními penězi a o tom, jak si vybrat správného investora a jak správně nastavit celou investiční logiku, tak aby ten startup, do kterého vlastně, který vlastně váš, se může posunout dále přes všechny investiční kola až k případně k nějakému úspěšnému exitu. Takže se týká agendy na dnešní večer, tak vlastně začnu představením J&T Ventures, vlastně našeho VC fondu. A dále se budeme zabývat investičními koly, dáme si takovou tu základní logiku investiční, vlastně až jsou od pre-seedových kol přes seed, series A, series B, až k series C, případně k dalším investičním kolům. Nejvíce relevantní pro náš trh v současné chvíli jsou ty pre-seed, seed, series A, případně series B, series C, a to už jsou kola, které jsou poměrně pro pozdní fázi toho startupu, a málo kterému startupu se vlastně podaří dostat se až k Series C, ale o tom si povíme později. Třetí téma, třetí oblast, kterou se vlastně budeme zabývat, bude celá ta interakce těch investičních kol mezi sebou. To znamená ta logika té věci, jak vlastně poskládat všechny tyhle kola a jak postupně nabírat kapitál od investorů a jak nad tím přemýšlet. To znamená, kolik firmy v jakém kole rozdat, jak ten kapitál využít a jak vlastně se nezablokovat nebo případně neudělat nějakou chybu v určité fázi, která by mohla pak zabránit tomu startupu narejzovat vlastně v pozdějších fázích, kdy vlastně znova bude potřeba dalšího kapitálu pro rozvoj. A v poslední části se vlastně budeme zabývat procesem fundraisingu, to znamená tím, jak v našem venture kapitálovém fondu vlastně vidíme spoustu pitch decků a zároveň s naším portfoliem pracujeme poměrně intenzivně a jsme s ním v kontaktu na týdenní, nedenní bázi, tak vlastně je to vlastně, máme ten vhled do toho, jak ten fundraising funguje a v současné chvíli ty naše firmy jsou v té fázi, chtějí realizovat ty kola Series A a vlastně už ty větší počet těch milionů eur, to znamená v současné chvíli máme přehled o tom, co ty zahraniční fondy chtějí vidět, jak se koukají na náš region a co vlastně od těch startupů v těch jednotlivých fázích vlastně potřebují nebo chtějí vidět, aby a jak správně jako udělat ten fundraising, aby se na konci dne podařil. Začnu představením vlastně mé osoby, tak já v současné chvíli působím J&T Venture jako investiční manažer a vlastně v biznisu a v investici pohybuji již vlastně šestým rokem. Předtím jsem působil ve Švýcarsku, studoval jsem New Zemí, tam jsem vlastně založil menší startup a v současné chvíli vlastně pomáhám J&T Ventures a našemu portfoliu se vlastně posunout dále a vybudovat nějakého unicorna ideálně. Super, tak se přesuneme vlastně k první části. J&T Ventures má vlastně v současné chvíli tři fondy.
Z toho dva jsou vlastně typicky venture kapitálové. Ten první fond měl pod správu 8 milionů euro, investovalo se zhruba do 14 společností a v současné chvíli je v divestiční fázi, to znamená ty naše investice, které jsme ty naše společnosti, které jsme vlastně investovali, tak v současné chvíli hledáme potenciální exity. A podařilo se již vlastně vyexitovat tři společnosti s tím, že potenciálně další dvě a v současné chvíli řešíme. A k tomu tam máme další ještě 5-6 společností, které fungují, realizují další kola a vnímá ten potenciál. V současné chvíli vlastně nejvíce mého času zabírá Venture Capital Fund číslo 2, kde máme pod správou 40 milionů euro. A v současné chvíli zainvestováno 11 společností. Ten fond začal vlastně na konci roku 2019 a do konce roku ještě chceme uzavřít 2 až 3 transakce. Ten cíl by byl ideálně mít tam 18 společností a vlastně životnost toho fondu je zhruba 8 let, takže pak s nimi dále pracovat a přesně pomáhat v tom fundraisingu. Některé ty společnosti v té dvojce jsou v současné chvíli v té fázi, že již vlastně chtějí raisovat Series A, to znamená vyšší jednotky milionů euro, takže tam vlastně v současné chvíli tohoto řešíme přímo vlastně na konkrétních případech. Další vehikl, který vlastně GNT Ventures spravuje, je vlastně Fintech fond. A ten Fintech fond se specializuje speciálně na technologie v rámci finančního sektoru. Je to vlastně ty první dva fondy, které jsem vlastně představil, tak to jsou čistě venture kapitálové fondy, které mají čistě privátní peníze, kam vlastně investoval jeden institucionální investor a zhruba 90 fyzických osob. Zatímco GNT Ventures Fintech je vlastně nástroj, který spravujeme i pro banku, a kde vlastně investujeme převážně do nějakých technologií, které se využít potom dále v rámci finančních služeb. Co se týká, vždycky rádi dostaneme příležitosti a koukáme se na veškeré investiční příležitosti. Vlastně to, co nabízíme, jsou vlastně na to, jak investujeme, jsou vlastně tikety od 250 tisíc euro až do 2,5 milionu euro, s tím, že máme tam další prostředky odložené na to, abychom mohli dělat follow-on investice, které jsou poměrně důležité a o tom se pak zmíníme později v rámci té investiční logiky. Co hledáme, tak jsme vlastně industry agnostic, to znamená, nemáme specifické industry, které investujeme, ale koukám se to hlavně geograficky, kde vlastně si věříme, že známe ten náš region vlastně CEE a SEE, to znamená i Balkán, Polsko, Česko, Rumunsko, Slovensko a tak dále, kde vlastně vidíme ten potenciál a snažíme se ty firmy dostat do takové formy, aby byly investovatelné přesně v těch dalších fázích a pracovat s nimi v tomto ohledu dále. A v současné chvíli nás v týmu zhruba 10 a to zhruba stačí na představení GNT Ventures. V případě jakých dotazů, tak se prosím potom ptejte, nebo pak vlastně na konci dáme kontaktní údaje a můžete mi přímo napsat a kontaktovat mě v případě, že máte nějakou zajímavou investiční příležitost nebo startup, který bychom mohli zainvestovat. Super. Tak pojďme se podívat na ty investiční kola, jak vlastně fungují a co znamená v každé fázi. Na tomto slide jsem se vlastně připravil graf, kde vlastně vidíme tu logiku těch investičních kol a zhruba tu fázi, kolik peněz se musí investovat v každém investičním kole a v jaké fázi ten startup nebo daná společnost se má nacházet. To znamená, na ose Y je vlastně množství nebo velikost investičních kol a na ose Y vlastně máme ty jednotlivé fáze, ve kterých by se měl nacházet. To znamená, když začnu úplně od toho začátku, kde mám ten pre-seed, tak tam vlastně u toho pre-seedu pak se na to podíváme trochu více do detailu, ale tam to je převážně o nějakém nápadu, o základním týmu, o základních co-founderech, tedy zakladatelích, kteří jako mají nějakou vizi a mají ten nápad a chtějí se posunout dále. A už jako zatím vidí nějaký biznis a chtějí vlastně budovat tu firmu. Pak se přesouváme do toho seedového kola, kde již ten produkt se stále vyvíjí, ale už tam nějaký produkt je, už jako míří k
nějakému základnímu MVP, to znamená minimální produkt, který už jako je funkční a může být vstaven na trhu a případně už má první pilotní zákazníky v případě B2B a B2B sektoru a nebo má nějakou prvotní trakci. A pak vlastně nastupujeme do těch pozdějších kol Series A, Series B, kde už se rejzují jednotky milionů až desítky milionů euro a tyto peníze už v této fázi jsou většinou přesně využívány na tu expanzi. Tam už v této fázi už ten produkt má být hotový a je to přesně o tom, že teďka potřebuji ty peníze k tomu, aby jsem to vyškáloval a mohl se případně rozšířit další vlastně zemí nebo případně jakby akvírovat další trhy. No a pak už, když jsem mi podařil dostat Series B, kdy vlastně už jsem etablovaná firma, která už je určitým hráčem na trhu, tak se pak dostávám do těch pozdějších kol u toho CDC, kde to začíná to je první kolo, které se dá klasifikovat jako ten late stage funding, to znamená to kolo, které už je pro ty startupy v těch pozdějších fázích. A už tam jako jsou poměrně vysoké částky na ten naší rozvoj a na to, aby se stal globální hráč. A po CDC mohou nastavit ještě další kola, samozřejmě existují kola D, E, F, ale tam už to už je, v těch fázích už je to hodně specifické pro každý startup, každou společnost, co přesně potřebuje. A přece jenom těch firm v těch fázích, těch startupů vlastně se tak daleko dostane absolutní minimum v promilech z těch startupů, co vlastně začínají a pak samozřejmě tam ten exit, kam jako by chtěl každý startup míří vlastně k tomu IPO. To znamená, aby se vlastně zalistoval na burzu a byl nějakým způsobem obchodovatelný. Tak jo, tady máme nějakou základní logiku a vlastně to, jak tyhle ty kola mezi sebou vlastně jak na sebe navazují a jaká tam je ta logika. A teďka si vlastně pojďme se podívat na ty kola více do detailu a říct si, co v které fázi od toho kola vlastně čekají investoři, popřípadě v jaké fázi by měla být ta společnost a o kolik peněz si má říct v případě fundraisingu. Jo. První vlastně dvě kola, které budeme řešit, je vlastně ten pre-seed a případně seed. Já my tomu jako říkáme osobně CEE Series A, protože tady je důležité říct, že nastavení investičních kol v celém tom procesu je pro každý startup strašně individuální. A ačkoliv to se snažíme tady nějakým způsobem kategorizovat a najít nějakou strukturu v tom, jak to jako má fungovat, tak každý startup to má jako je hodně specifický. Můžeme vidět startupy, které mají problém narealizovat milion euro a to již mají tržby. Ale pak také vidíme startupy, které ještě nemají ani produkt, ale mají super tým a mohou si dovolit narealizovat 3-4 miliony euro úplně v pohodě pouze na nápad. Ale to jsou jako takové extrémy, takže tady dál ta přednáška, prosím, neberte ty věci, které mám na slidech nebo které budu říkat, že jsou vyloženě jako pravidla nebo jako vyloženě hranice. Každý startup je nějakým způsobem unikátní a každý má jako jiné potřeby a je potřeba k tomu přizpůsobit i ten fundraising. Takže tady prosím ty kola a vlastně ty fakta, které budu nějakým způsobem prezentovat, berte jako spíš nějaký návod nebo jako k tomu, jak nad tím přemýšlet, než nutně věci, které jsou nutně vyžadovány a vlastně potřeba. Takže vlastně začnu od pre-seedu, kdy vlastně toto je fáze, to je ten idea stage, to znamená startup ve fázi nápadu. V této fázi ideálně v tom týmu budou zakladatelé. Může to být solo zakladatel, nebo už tam může více zakladatelů, jako z našeho pohledu, co vnímáme a to, co vidíme z té zkušenosti, co funguje, je prostě trio zakladatelů, kde máme člověka, který je technicky zdatný, to znamená CTO, pak člověka, který je organizačně zdatný a dokáže uřídit tu společnost, to je ten CEO, a pak je ten člověk, který vlastně to umí prodávat, ten CSO. Tady vnímáme jako Toto složení těch founderů je poměrně důležité, protože spousta startupů může mít super CTO, speciálně se třeba potkají tři kamarádi, co mají super nápad na aplikaci a jsou technicky zdatní, ale pak to neumí prodávat. A to je přesně ten problém, který pak může nastat. To znamená, od začátku nad tím přemýšlejte, pokud máte startup, chtějte tam ty co-foundry, kteří jsou i biznisově a organizačně schopní, protože ta exekuce v pozdějších kolech bude více než důležitá.
v této fázi ten funding vlastně takto můžete jít za kamarády, můžete jít za rodinou, to je ten FFF, Friends, Family, Fools, případně to je zároveň ten bootstrapping, to znamená, a nemáte externí financování, nemáte na to investora, případně v této fázi může investovat angel investor, a nebo se můžete přihlásit nějakého akcelerátoru. V této fázi jako ideálně, abyste třeba toho investora nebo ten akcelerátor jako zaujmuli, tak už to chce mít jako poskládaný ten tým těch zakladatelů, mít tam ten, jako ten přesvědčený nápad s tou vizí. Před tuto chvíli, jak kdyby nemáte co prezentovat investorům, máte prostě tu vizi a ten tým a to je to, na čem prostě budete budovat. A ten investor v tuto chvíli vlastně investuje do vás. Investuje do vás a do té důvěry v to, že vy to dokážete vytáhnout. To znamená, tady to chce ukázat, že ten trh a ten problém, který řešíte, tam opravdu existuje a vy jste schopni to dotáhnout. To souvisí i s tou identifikací toho problému a toho velikostí trhu. To znamená, v tuto chvíli vy vlastně rejzujete nebo chcete jako narejzovat peníze na to, že si věříte, že máte solidní tým exekutivně schopných zakladatelů, máte nápad a máte tu vizi, kam to posunout. Víte, znáte ten problém, který řešíte a vážně víte, že to je problém a existuje tam poptávka, nějaká velikost trhu. U té velikosti trhu vždycky doporučujeme jako podívat se na konkrétní jako využití toho daného nápadu. Když používám, dám příklad, a když mám startup, který se dělá v oblasti, něco v oblasti cloudu, tak můj trh není celý trh cloudu, ale třeba nějaký konkrétní problém. Takže tady to vždycky o tom si jako definovat správně ten problém a správně jako vymyslený potenciál toho trhu. Na této fázi si většinou můžete říct tu investici od 100 000 do 500 000 euro. A to je vlastně to je taková investice, která by vás jako měla posunout o nějakých 12 až 18 měsíců. Je tady si říct, že v případě spin-offu, to znamená, máte společnost, která už vlastně vzniká z nějaké společnosti, která už funguje, tak většinou ta pre-seed fáze je úplně přeskočena, protože tam není potřeba. A tady vlastně jdeme k tomu seedu, CE Series A, ten tým už roste, už má 5 až 10 lidí, jsou to nějací první zaměstnanci, kamarádi, kontraktoři, s kterými vlastně spolupracujete. V tuto chvíli si vlastně jdete za angel investory anebo VC fondy již prvotně. V této fázi je to i jako ten sweet spot, vlastně my se snažíme investovat, to znamená, my jako když už na to koukáme, tak jako chceme, aby v tu chvíli už bylo to MVP hotovo, to znamená ten minimální produkt na tom trhu. A již tam jsou prvotní POCčka, to znamená proven concepts, které jsou už již u klientů a ti klienti mají zájem pokračovat vlastně v tom, jakože vidí tam tu potřebu a tu potřebu toho startupu a toho řešení, které nabízíte. A u B2C produktu, tak tam nemusí nutně náběh těch revenues. A tam jde o to jako ukázat, že o to vaše řešení, o tu vaši aplikaci je již nějaký zájem. To znamená, že máte prostě nějakou trakci. Ti lidi tráví čas u vaší aplikaci nebo chtějí to hrát, nějakou hru, kterou jste mysleli. Tady už jako nabíhají prvotní revenues, to znamená ty monthly recurring revenues, to znamená měsíční a opakující se tržby, již pomalu nabíhají od těch klientů. Je to většinou od té fázy 5 až 30 tisíc euro. Ten tým už je funkční, je tam nějaká struktura a vy jasně víte, co vlastně s tou firmou chcete udělat. To znamená, já jdu zainvestovat s tím, že mám plán, jak vlastně tu investici, ty 1 až 4 miliony euro, vlastně chci, jak to chci utratit. Ale jakože a tím vlastně ukážete tomu investorovi, že máte ten plán a že víte, co s těmi penězi chcete udělat. Znova v tom seedu, to se dostaneme všechno později, ty peníze nebo ten kapitál by měl být jako dobře utracen a vystačen 12 až 18 měsíců, kdy vlastně se pak posouváme ideálně k dalšímu kolu. Proč tady zmiňuji CE Series A? Je proto, že vlastně ty valuace a velikosti tiketů v našem regionu v západní Evropě a v US se liší. Je to především proto, že v US je prostě jeden homogenní trh, to znamená, je tam snažší ten přístup ten trh a je to 300 milionů lidí, zatímco v Evropě je mnohem fragmentovanější. Ale zároveň v Evropě máme výhodu toho, že máme jakby nižší náklady. A obecně u nás v regionu, v CE regionu jsou obecně nižší náklady a tím pádem to je jako nějaká naše kompetitivní výhoda. Ale již se to srovnává, Již vidíme, že i ty CE startupy už jako se dostávají do toho západního realizování, ale pořád tam ještě nejsme. Pořád je to ještě kousek, kdy se tam musíme vlastně dostat. V
této fázi také je důležité jako ten cap table, ale k cap table a k tomu, jak nastrojou ty kola benzínu fungovaly, se vlastně dostaneme později. Tak teďka vlastně přejdeme k Series A a k Series B. Tak v Series A to už se jako realizuje poměrně vlastně jednotky až nižší desítky milionů euro, to znamená 5 až 10 milionů euro. Ten tým už má jasnou organizační strukturu, má třeba 30 až 50 lidí, to znamená, vy jste se, když se na to podívám, vy jste z toho seedu se museli dostat přes během 12 až 18 měsíců k Series A a během 12 až 18 měsíců jste vlastně najmuli téměř 40 dalších lidí a zaměstnanců. Toto je jako neskutečná práce a proto jako tam musí být absolutně perfektní exekuce. Abyste přilákali investora, který bude stát 50 milionů euro, tak ten musí vidět, že jako máte tu exekuci. Že jste schopni tu firmu rychle škálovat a rychle růst a doručujete na ty sliby a na ty plány, které vlastně slibujete. V tuto chvíli už to není jenom o té vizi, ale o tom, o té exekuci tu vizi doručit. V tuto chvíli by ten startup již měl mít kolem 100 tisíc až 300 tisíc eur měsíčně na opakované bázi, na opakující se bázi. To znamená nepouze vlastně implementační fíčka. To znamená, že je to vážně, že ti klienti vám nabíhají a platí vám měsíčně nějaké revenues. A nejsou takové ty one-offy, kdy mi klient zaplatí 150 tisíc eur, aby něco naimplementoval. Je tady jednoduchá ta perfektní exekuce a ideálně ty fondy v těch dalších fázích vlastně chtějí vidět tam ten meziměsíční růst. Ideálně ty západní fondy 10 až 15%, také slýcháme, že jako 100% year on year je v pořádku a pak je základní cap table. To znamená, u toho cap table je důležité, aby ti foundři před tím Series A nebo jako kdyby tom během, tak nějak se prostě pohybovali mezi 50 až 60%. Těch 50 až 60% té firmy se vlastně počítá případně i s ESOPem. To je jako ideální stav cap table, to znamená vlastnické struktury té firmy. No a dostat se vlastně k Series B, tak znova, ideální struktura je prostě 12 až 18 měsíců. Mezi Series A a Series B již může být třeba i těch 18 až 24, to znamená rok až dva. Ale v té fázi ten Series B, tam už jako ta firma je poměrně velká. Už má definovaný, kde je headquarter a už tam je 200 až 400 lidí a v tu chvíli už investují investoři typu globální, jako velké VC fondy, ale třeba již právě equity fondy. Tady zajímavost je, že vlastně, ještě teďka skočím k tomu Series A, tak vlastně dostat se z toho seedu až k Series A, tak vlastně pouze 10%, pouze zhruba 10% startupů se podaří narejzovat v Series A. Všem ostatním se to nepodaří. A je to prostě proto, že nedokážou doručit na ty sliby, které vlastně prezentovali investorům. A nemají tam ty meziměsíční růsty, nemají tam ty roční růsty. Nedokážou jasně definovat strukturu. Foundři nedokážou vlastně delegovat, nedokážou vlastně vybudovat tu strukturu a to jsou všechno ty problémy, které vidíme dnes a denně mezi těmi jednotlivými koly a které vlastně pak zaručí, že tomu startupu se nepodaří narealizovat další kolo. A v momentě, jak se vám nepodaří narealizovat další kolo, tak ztrácíte takovou tu VC cestu. To znamená, ztrácíte ty jako poměrně vysoké valuace a již nejste tak zajímavý pro ty VC fondy. To znamená, v případě, že jdete vlastně přes jednotlivé investiční kola, tak je důležité doručovat v každém investičním kole ty sliby a ty KPIčka, které si navzájem na začátku vlastně slíbíte. Protože toto je něco, co vám vlastně zaručí to, že se vám podaří jako narizovat. A v jednu chvíli se vám to třeba nepovede a pak již jako padáte do těch standardních valuací, kde jsou jednotlivé multiply, standardní market, už to není ta VC hra a v tu chvíli ty valuace prostě padají jako dvojnásobně, trojnásobně, čtyřnásobně. Najednou musíte být EBITDA pozitiv. Tady ještě bych jako chtěl dodat, že vlastně do toho Series A se ideálně nedělají secondaries, to znamená, tam se nevykupují společníci. Do Series A, respektive třeba i po Series A, prostě to je všechno růstový kapitál, který tam je od toho, aby ta firma rostla a škálovala.
To znamená, není to o tom, aby někteří foundři nebo někteří vlastníci jako částečně exitovali firmu. To je něco, co VC fondy nerady dělají, protože ty VC fondy chtějí investovat do toho, že ta firma bude růst a budete najímat další lidi. Také bych řekl, jako doporučil si dát pozor na strategického investora, protože ty spousta firm dorazí nebo spousta startupů přijde a řekne, že potřebuje pomoci s různými, s klienty, využití a tak dále. A třeba vnímají v tom strategickém investorovi jako velkou pomoc. A na druhou stranu ten strategický investor nemá ten samý zájem jako ten founder, jako ten zakladatel, k tomu vlastně vyškálovat tu společnost k něčemu velkému. Ten strategický investor do startupu proto, protože ten to hodí do portfolia, do jeho do produktové roadmapy toho stratega. A vlastně on jako nechce úplně to táhnout, aby ta technologie byla dražší a dražší a dražší. On vlastně chce vzít tu technologii a používat ji. To znamená, toto je nějaká věc, která může pak blokovat další investiční kola, protože další investoři to uvidí a řeknou si tak jako, ale pak tady mám investory, kteří nemají stejnou vizi, jako mám já, a v tu chvíli o to ztrácí zájem. To znamená pozor na ty strategické investory a samozřejmě záleží, co chcete. A to je přesně to, co si jako musíte říct na začátku. U toho Series B, tak tam už jako raisovat Series B prostě znamená, že máte měsíčně 1 000 000 euro v revenues a už prostě jste na tom americkém trhu, tam jako už můžete mít stále konkurenci, na ostatních trzích, na těch menších, když jste tím market leaderem, meziměsíčně dostanete od těch 6-9%, máte vysoký vlastně retention, to znamená udržení zákazníků. A v případě, že by se vám nepodařilo narizovat, to znamená, nevezmete si peníze na tu expanzi, tak v tu chvíli jako jste udržitelná firma, která vytváří profit a něco jako dává svým vlastníkům zpátky. A v tuto chvíli ty Series B se mohou pohybovat od 25 milionů euro až do 50 milionů euro. Pak se vlastně přesuneme k Series C. Tak tady už to jsou jako vážně velká kola. To už je jako plnohodnotná společnost, která je přitom na několika kontinentech. Už tady fungují valuační metriky a pomocí discounting cash flow a investují velké VC fondy, private equity, hedge fundy a už různé banky. Už CDC se dá klasifikovat jako takové pre-IPO kolo, to znamená kolo, po kterém může už následovat přímo IPO a ty čísla už jako v revenues to má být 3 až 4 miliony měsíčně a stále jako růst meziměsíční. A v tu chvíli ty CDC už se pohybují kolem 50 až 100 milionů euro na ten další růst. Pak samozřejmě můžeme pokračovat k series D, F, F, G a případně IPO nebo exit. Tady bych ještě dodal rád u toho ještě zpátky vlastně k tomu series B, series A. Tady ještě některé fondy vlastně používají pravidlo 40. To znamená součet vašeho růstu a vaší profit marže musí na konci nedávat součet 40. To znamená, pokud rostu 20% ročně, tak bych měl mít 20% marži. To znamená, jsem už pozitivní. Je to takové jako pravidlo přes prst. Super. Tak jo, tak tady jsme se vlastně zakončíme ty investiční kola, které vlastně ty základní, jak myslím, vlastně fungují a jaké jsou ty různé předpoklady těch investičních kol a pojďme se si podívat na tu strukturu. Tak jo, tak první vlastně teďka jde o to, že pokud budete fundraisovat, a tak už je jako dobrý od toho začátku, od toho seedu, pre-seedu, jako vědět, kam vlastně se chci dostat a přemýšlet nad těmi koly jako strategicky. A od toho se odvíjí vlastně, musím si brát typ investora. Jakého investora chci? Je to vlastně angel investor v té původní fázi? Jakého angel investora? Případně investora, který může pomoct svými kontakty, může mi pomoct tím, že se zapojí do té firmy a v tu chvíli jako chci někoho, kdo rozumí tomu odvětví, jakém se pohybuju a v tu chvíli je to vlastně ten zájem tam mít to takového angela.
jak jsem zmiňoval, tady ty VC fondy, jsou tady menší VC fondy, které vlastně poskytují ty tikety od 500 do milionů euro do těch opravdu do těch prvotních fází startupů. Pak tady mám větší VC fondy, které dávají tikety od 1 až 5 milionů euro. A pak tady mám ještě velké fondy, které dávají tikety ve velikosti desítkách milionů euro. Také zvláštnost strategického investora. Tady taková zajímavost je, že vlastně z těch firm, které jdou na to IPO, tak zhruba pouze 6-7% mělo nějakého strategického investora jako vlastně v cap table. To znamená, že ten strategický investor jako není, jako nepomáhá tomu IPO a jak jsem zmínil předtím, vlastně může naopak brzy ten rozvoj. Pokud si vybrám investora, tak je to vždycky o té přidané hodnotě toho investora. To znamená, co to znamená a jaká je přidaná hodnota toho investora. Většinou to je v jeho síti, to znamená v networku, který má s ostatními VC fondy, jestli vám pomůže narizovat další investiční kolo a případně jako různé partnery. Také musím přemýšlet na strukturu investorů. To znamená, aby ti investoři se mezi sebou jako měli podobné sladěné vize, měli podobné zájmy a vlastně navzájem se neblokovali. A co se týče velikosti kola, tak tam vždycky si musím říct, kolik potřebuji. A tady je taková, tak ta valuace a to velikost toho kola vždycky ovíjí mezi sebou. A velikost kola by se měla odvíjet od toho, kolik peněz ten startup potřebuje, aby se dostal do dalšího investičního kola. To znamená, pokud já potřebuju zhruba 1,5 milionu euro, aby jsem se dostal do dalšího investičního kola, které bude za 12 až 18 měsíců, tak to je ta velikost toho kola, které bych jako chtěl raisovat. Můžu to trošku zvýšit, aby jsem měl nějakou rezervu. A to je vlastně to, jak se kouká na to, kolik peněz potřebuju. Většinou VC investoři neradí vidí, že se jako rejzou peníze na 2 až 3 roky. To je jednoduše moc dlouho. A ty peníze prostě musí stačit na 12 až 18 měsíců, než se narejzuje další investiční kolo. A ta valuace, která je oblíbené téma veškerých zakladatelů, se vlastně od tady toho odbíjí. VC investor vždycky jako v těch fázích chce mít minimálně 10%. A většinou se pojeme mezi 10 až 20, 25%, záleží na fázi, to se pak povíme vlastně v tom, v té struktuře. Ale od toho se pak odvíjí ta valuace. To znamená, vezmu si částku, kterou chci narejzovat a pak vlastně ten investor chce od 10 do 25%, pak už to je nějaké vyjednávání, záleží v jaké fázi jste, jak velký je váš trh, jak moc rostete a jak moc dobře jste ve vyjednávání. A takhle si vlastně spočítáte tu valuaci, o kterou si vlastně máte říct. Je důležité tu valuaci nepřestřelit, protože není nic horšího, než když jako objedete 5-6 investorů a všichni vám řeknou, že už jakože to je moc vysoko a pak jako těžko za nima chodit znova a říká, tak jsem trochu tu valuaci snížil. Typ investice, tak jestli to bude equity, konvertibilní půjčka nebo safe. A konvertibilní půjčka se většinou používá na nějaké bridge financování, to znamená, nepodařilo se mi doručit soudci, aby jsem raisoval další investiční kolo a v tu chvíli si vezmu konvertibilní půjčku, aby jsem se dostal k tomu dalšímu fundraisingu, a nebo SAFE, to znamená Simple Agreement, teďka nevím, co to znamená přesně, ale je to vlastně nástroj úplně na ten začátek, kdy vlastně founder přijde a úplně v pre-seedu přijde investor, dá mu 100 000 euro, a vlastně ten fond a za to si vlastně kupuje možnost se konvertovat při dalším investičním kole. I ta valuace většinou souvisí se speciálními podmínkami investora. To znamená, čím vyšší budu chtít valuaci, tím tvrdší podmínky a bude chtít ten investor, aby si ochránil svoji investici. To znamená, někdy je lepší si snížit valuaci a třeba vyjednat si lepší podmínky, aby nebyly tak tvrdé, ať už to týká likvidačních preferencí, ať už to týká anti-dilution, a tady těch různých podmínek a třeba ustoupit na té valuaci. Není vždycky výhra mít super vysokou valuaci, protože jak v dalším bodu zmínil riziko nedoručení výsledků, je to přesně o tom, že pokud já mám vysokou valuaci a nedoručení ty výsledky, tak v dalším kole prostě budu mít problém narizovat a v tu chvíli budu muset dělat down round, to znamená rizovat peníze za nižší valuaci než v současném kole a to je vždycky problém. A je vždycky dobré si ujasnit, co chci v dalším investičním kole, mít tu vizi a jasný exit, aby na tom cap table nebyli lidé, kteří mají jiné názory a jiné zájmy, protože pak to vlastně tu společnost brzdí. A pak je důležitá ta chemie mezi investory a vlastně startupem. Tak tady jenom dávám úplnou tu logiku, vlastně, jak bych se měl přemýšlet, jak vlastně funguje dilution, to znamená rozředění toho cap table. To znamená, tady v tom ideálním případě prostě vstupuje investor na začátku, dedikuje se ESOP,
to znamená velikost firmy, která kolik vlastně bude rozdáno zaměstnancům, aby byli motivovaní, a vlastně investor nám vstupuje 20%. V dalším investičním kole, když tam někdo vstupuje zase 20%, to znamená kupuje si 20% té firmy, tak v tu chvíli všichni ostatní vlastníci se musí zředit. A to platí pro foundry, to platí pro ESOP, to platí pro toho původního investora. A toto je naprosto standardní. Pokud vám investor řekne, že má neředitelné akcie, tak toto je špatně. A je to jako důkaz toho, že ten investor jako není zkušený a naopak se vám nepodaří rozhodovat investiční kolo. Teďka tady mám jako ideální příklad vlastně toho, jak by měl vypadat ten vlastně celý ten fundraising, jak nad tím přemýšleli, dobré si vlastně to Excelu dát dohromady, a vlastně začíná to tak, že u toho pre-seedu a seedu ty procenta, které se rozdávají, jsou spíše nižší, protože v tu chvíli vlastně já pouze jako vyvíjím produkt a mám prvotní trakci a snažím se. A pak vlastně a tím pádem je jako lepší to držet jako ty kosty na nějakém rozumné bázi a nerozdávat tolik equity. A v Series A, Series B se rozdává paradoxně nejvíce equity, protože v tu chvíli ta firma vážně to potřebuje rozjet, našlápnout, dát velké částky do marketingu a prostě ten trh získat a vlastně osejlovat ho. A v tu chvíli vlastně rozdávám většinou nejvíce té equity a v Series C to pak už zase klesá. A tady vlastně v tomto ideálním nějakém příkladu, samozřejmě do toho ještě můžou vstoupit různé konvertibilní půjčky, něco se nepodaří, něco se zpozdí, ale každopádně v tom ideálním příkladu vlastně na konci u toho exitu, který jsem stanovil na miliardu euro, to znamená je to unicorn, tak vlastně foundři mají 31% a ESOP vlastně 6%. To je jako naprosto standardní a tady bych jenom chtěla nějaké příklady. Vlastně třeba Snapchat, když šel na burzu, tak foundři měli 37%, když Facebook šel na burzu, tak měli foundři 21%. A naopak jsou i firmy, kde když třeba Redfin šel na burzu, tak měli foundři pouze 4%. Když Pandora šla na burzu, tak měli pouze 5%. A to znamená, tady se to vážně může lišit. Každopádně je důležité pochopit, že ti foundři se prostě budou ředit a budou jako odezdávat velkou část té společnosti až do toho exitu. Tak to jsou vlastně, a tady jsem spočal nějaké multiply, to znamená, tady mám nějaký příklad, když ten první investor jako nedělá follow-on investice, to znamená, ten jeho podíl se také ředí. Ten investor může investovat tak, aby se ten jeho podíl neředil v dalších investičních kolech a tím si vlastně udrží tu svoji equity na tom začátku. To znamená, tady jsem mám příklad, že vlastně ten investor investoval 250 tisíc a na konci při tom miliardovém exitu při plném ředění by jako měl zhruba 40 milionů euro. Každopádně ten investor může dělat follow-on investice, udržet si svůj podíl a pak vlastně na konci by měl 10% z miliardy, což je 100 milionů euro, ale musel by tam investovat mnohem vyšší prostředky. To znamená nejenom těch 250 tisíc, ale v tomto příkladu 19 milionů 700 tisíc. Tak jo, tady jenom to načasování investičních kol, je to vlastně o tom, tady jsou nějaké statistiky, je to přesně o tom, že jak jsem zmiňoval, v těch prvotních kolech by bylo jako důležité to kolo udělat jako kolem 12 až 18 měsíců, tady ten průměr je kolem těch 1,3 roku, u těch pozdějších to znamená, že ta firma již má poměrně hodně peněz, no tady mohla jako růst a dále se rozvíjet, tak vlastně to je 1,8 let. Ale v tu chvíli jako už přece jenom utratit v tom Series B kole 25 až 50 milionů euro a jako utratit to tak, aby to dávalo smysl a investovat to a vybudovat nějakou hodnotu, tak to už dá hodně práce. To znamená, v tu chvíli je to důležité a už to může trvat delší dobu. Každopádně ty investiční kole jako musí za sebou, musí jako je poměrně rychle a celkově ta vyšší cesta prostě znamená, že fond, že to naskočí. A 5, 6, 7 let prostě na tom budou makat od rána do večera, něco budovat a mohou se tím jako zajistit do konce života. Ale jako je to tvrdá práce a není to práce od 9 do 5. Tady dáme jenom příklady vlastně toho, jak se zvedly ty velikosti investičních kol vlastně v historii. Ty seedové kola se vlastně od roku 2010 zvýšily o vlastně třikrát.
A obecně vlastně ty celkový ten trend je o tom, že ty kola se stále zvětšují a ty objemy těch peněz se stále navyšují, ale zase je důležité říct, že těch transakcí je míň. To znamená, že těch transakcí může být míň, ale jsou větší v objemu. To znamená, ti foundři speciálně těch pozdějších kolech Series B, Series C si už jako mnohem více vybírají, než si vybírají. A zase na druhou stranu jsou schopni poskytnout větší finanční prostředky. Tak, teďka se dostaneme k fundraisingu a vzhledem k tomu, že už nám dochází trochu čas, tak to zkusím trochu jako zrychlit. Ten proces toho fundraisingu je důležité, jako pokud začnu fundraisovat, tak to trvá 4 až 6 měsíců celkově. Od té doby, než si jako rozhodnu, že budu fundraisovat, tak základ je, prostě bude mi trvat zhruba půl měsíce, možná měsíc u některých, k tomu, aby jsem vlastně získal a připravil veškeré materiály, které potřebuji. Jako investor, pokud chci fundraisovat, tak v tu chvíli je důležité mít připravený pitch deck, je důležité mít připravený finanční plán. Protože ten finanční plán většinou odráží to, jak nad tím jako ti founders přemýšlejí, ti zakladatelé přemýšlejí. To znamená, ten finanční plán většinou odráží to, jak nad tím myslí a jak chtí expandovat. To znamená, pokud mám finanční plán, kde mi někdo bude tvrdit, že potřebuje jít do Německa a vlastně netuší, kolik bude tahle ta expanze stát, tak vím, že jako neví, co dělat. A v tu chvíli je důležité jako mít ten finanční plán jako rozpracený do detailu, a protože to není o tom, že ten VC fond vás chce jako zkoušet, nebo ty foundry chce zkoušet. Je to o tom, že ten finanční plán víceméně jako reflektuje to, jak moc ti foundry rozumí tomu biznesu. A zároveň je důležité v této fázi si udělat vlastně shortlist investorů. Udělat ten průzkum toho trhu, zjistit, které investory chci nebo nechci, a jako tak nějak udělat si třeba top 10 investorů, které chci oslovit a které, s kterými jako chci spolupracovat. No a v tu chvíli vlastně tyhle investory zkontaktuju, a pokud mám již připravené veškeré tyhle materiály, a já garantuju, že všichni investoři budou chtít vidět deck, budou chtít vidět finanční plán na 12 až 24 měsíců vlastně, aby viděli, jak ty peníze se jak vlastně nabíhají a jak to přemýšlím na nabíháním revenues a tržeb a tady těch věcí. Zároveň je dobré mít jako rozpracování do detailu business plán. To znamená popis toho, v jaké fázi jste v salesu, v jaké fázi jste v produktu, ukázat produktovou mapu, prostě mít jako rozpracovaný business plán. Pokud máte deck, finanční plán a business plán a short list investorů, tak většinou i ten proces s těmi investory se poměrně rychle dokáže jako zrychlit. A když jako dokážete, a věřte tomu, že investoři a prostě dokážou jako vycítit a oni jako ten biznis znají nějakým způsobem a jako ptají se na ty otázky a je jako dobré nelhat nebo jako nemystifikovat v těch materiálech, protože to vždycky jako vyjde na konci dne na povrch. A po těch 2 až 3 měsících většinou dojde k tomu, že se dokáže podepsat ten term sheet a v tu chvíli je to vlastně nějaké dva měsíce na vykonání těch due diligences. To znamená finanční kontroly, právní kontroly, technické kontroly a zároveň teďka záleží, jak jste si podepsali ten term sheet. Jsou fondy, které vám dají term sheet pouze na půl strany, to znamená veškeré podmínky extra se pak vydávají během transakční dokumentace a to pak může jako tu transakci natáhnout jako násobně. A nebo jsou fondy třeba jako náš fond, který vlastně má ten term sheet rozsáhlejší, je téměř na 8-9 stran, ale vlastně veškeré podmínky a všechno si biznesové mezi sebou vyjednáme a v tu chvíli jsme schopni vlastně pak udělat tu transakční dokumentaci relativně rychle a tím pádem i náklady na právní služby jsou nižší. Každopádně je důležité nad tím jako přemýšlet a začít fundraisovat v době, kdy již nemám peníze. Jako je dobré fundraisovat, ještě peníze tam už tu jsou a jsem schopen s tím jako fungovat a vlastně jako chci najít nějakého dobrého investora a nehledám ho zoufale. Tipy a triky je dobré jako bavit se s tím trhem a znát, vlastně dostat nějaké warm intro, tu prezentovat realitu a nesnažit se ty věci schovávat, protože na konci dne vždycky vyplavou. Ten poradce na fundraising většinou jako značí, že to ti foundři úplně jako neumí nebo jako nechtějí dělat sami, což většinou může být problém pro další investiční kola, protože ten founder se musí prodat a ti poradci nejsou úplně ideální. Pokud jsou jakékoliv problémy s cap tablem, to znamená v tu chvíli, že někdo vlastní jako velkou část toho cap table není founder nebo shareholdři, investoři se myslím, dokážou domluvit, nebo tam již není prostor na dalšího investora,
respektive pokud by tam vstoupil další investor, tak ti zakladatelé by již byli málo motivovaní, protože by neměli tolik procent a tím pádem by to jako nechtěli budovat. A zároveň tam jako ještě stále si musí třeba udělat 2 až 3 kola do toho IPO nebo toho exitu, tak v tu chvíli je to neinvestovatelná společnost. To znamená, před fundraisingem si řekněte, co s tím cap table chcete dělat a jak to vyřešíte. Investor většinou nerozumí úplně do hloubky každému odvětví, to znamená, je dobrý jako mu to vysvětlit poměrně jednoduše, speciálně u toho, jako, u toho prvotního meetingu. Produkt musí být vysvětlen snadno a snadno pochopitelný. Ono jako ty technicky řečeno a jako je to super do toho detailu, ale je důležité, jako pokud to neukážete vysvětlit jako relativně rychle, tak je to vždycky problém. Je důležité znát konkurenci a svůj trh a zároveň jako ukazovat recurring revenues versus non-recurring revenues. Tady je kolikrát lepší, že se ukáže, že vám rostou ty opakující se tržby, než že vám rostou implementační služby. Investor chce vidět, že prostě nabíhají opakující se revenues a ne vlastně one-offy. Tady dám příklad už jenom toho, že už jsem se s nějakým fondem na tom vlastně říkal, že chce, že radši uvidí 3000 euro měsíčně od klienta, než 150 tisíc jako jednotnou platbu. Protože prostě prodávat věci na recurring bázi a non-recurring bázi je prostě jako jiný druh salesu. Tady máme jenom základní pravidla pitchdecku, ještě bych to mohl dále pokračovat, ale už jako dochází nám čas, takže jenom vlastně zasazení, úplně jednoduchý pitchdeck, musí být jasný a je to vlastně o tom získat tu pozornost. Není to o tom získat investici, ale získat pozornost a nadchnout toho investora, aby se s vámi dále bavil, protože ty další informace investor zjistí potom v rámci toho business plánu a tak dále. To znamená zasazení problému do kontextu a vykreslení té potřeby a prezentovat ten tým, a neházet různá loga, že někdo pracoval 2 měsíce a už si tam dá své logo a tak dále, ale jako zjistit, jako proč ten tým to dokáže utáhnout, to znamená, jaké mají schopnosti. Jednoduše vysvětlit to řešení a ten problém, ukázat trakci. Trakce neznamená pouze revenues, ale znát svoje čísla. Vlastně znát ty KPIčka, které měří a které vlastně říkají, že ten můj biznis je jako úspěšný. Ať už to je měření trakce, ať už to jsou zákazníci, ať už to je kosty na získání nového zákazníka a pak vlastně hlavně ukázat tu vizi. To znamená, kam se chci dostat, co je můj cíl, co tím vlastně chci získat a kam se chci posunout s tím startupem. Tak a teďka to předám Ládovi zpátky na Q&A. Děkuji všem za pozornost. Davide, super, díky moc. Možná můžeme klidně zhodit prezentaci aby jsme byli líp vidět a měli jsme pozornost na otázky. Koukal jsem do sekce Q&A, díky moc všem, kteří už stihli položit dotazy. Máme tu 3, tak pojďme začít hned tím prvním. Dobrý večer, lze nějak přiblížit požadavky očekávání investorů na celkovou potenciální velikost trhu? Například pro sítkovo tiket 1 milion euro, aktuální tržby MMR 30 tisíc euro. Děkuji. Davide, jak to vidíš ty? Klidně si v klidu otázku ještě jednou projdi. Jasně, takže tady vlastně to je vždycky o té velikosti trhu. Je to o tom, že jako ten investor prostě chce vidět, že tam je ten trh je v miliardách euro, to znamená v bilionech euro nebo dolarů a je to vlastně v té oblasti, to znamená podívat se třeba z pohledu České republiky, podívat se na to jako třeba z pohledu, jako kolik, jak velký mám trh v Česku, jak velký trh mám v Německu, třeba kolik je společností na tom trhu je, kolik těch produktů mohu prodat, nebo jako zaměřit se prostě, komu to prodávám a jak velký ten trh je. Když to řeknu, když to budu prodávat prostě, říkám příklad maminkám, tak musím vědět, kolik těch maminek prostě je v Česku, případně kolik se rodí dětí, aby jsem to jako mohl estimovat. To znamená, A prostě investor chce vidět, že tam že to jako nejsou desítky společností, ale že to jsou stovky, které to budou používat a že to je škálovatelné. A ten trh jako v miliardách euro chceme většinou jako větší investoři chtějí vidět. Speciálně pro ty další investiční kola, aby to nebyl prostě malý trh. Super, díky moc. Tak, máme tu hnedka další dotaz. Dobrý den, je toho víc, takže se s tím nějak poperte. To myslím, že zvládneme. Dotazy jsou tedy 2, jestli vidím. Kde jsou všichni ti angel investors? Před pár lety nikdo včera nechtěl investovat.
A druhá otázka, valuace se odvozuje od výše žádané investice a ne od future potenciálu profitované firmy. Možná bych začal tou druhou otázkou. Ta mně přijde jako v tuhle chvíli jasnější. O tom, kdo jsou angel investors, se můžeme když tak pobavit, když nám zbyde čas. Super. Takže ta valuace, jako ta logika je přesně, jako my si jako kupujeme ten potenciál. A to je přesně proto, když třeba seedové firmy, které ještě nemají žádné revenues, tak už jsou valuovány na 10 milionů euro, protože nám vstupují za 1 milion euro za 10%. A tady to už je poměrně vysoká valuace na tu fázi té firmy, kdy ve standardním trhu by měla pouze obyčejné multiply. To znamená, že by měla vážně jako čistě hodnotu technologie, která se může vypočítat jako náklady na vlastně vývoj té technologie. A to znamená, že tu valuaci je to vážně o tom, že chci, kolik těch peněz chci a kolik vlastně potřebuju, aby jsem se dostala k tomu dalším investičním kolu. A v tu chvíli pak se bavíme o tom kousku té společnosti. Prostě buď to bude méně rizikové a bude to pouze těch 10%, anebo prostě to je vážně riziková investice, těch peněz je potřeba hodně a ten potenciál se jako nemusí doručit, tak pak je to těch 20-25%. Záleží, to záleží, je to strašně individuální a vážně jako všichni mají pocit, že investoři jako mají super metriky a super jako mají super znalosti o tom, jak dát tu valuaci, přitom jako valuace v seedovém kole, v pre-seedovém kole, popřípadě v tom Series A je jako spíš jako magie, než nutně jako nějaké metriky. Tam prostě není co budovat. Když my děláme tyhle ty valuace, tak jako dělat si DCF na firmu, která nevytváří vůbec nic a má revenues v nižších tisícovkách a má šíleně moc velké náklady, tak to nejde. To znamená, je to vážně toto jako rule of thumb a na tom trhu to takhle vidíme, že takhle odbíjí. To znamená, kolik potřebuji peněz, mít nějakou rezervu a k tomu těch 10-25%. Super, díky moc. Zajímavá otázka ohledně pojištění. Dobrý večer, jaká je vaše zkušenost s pojištěním startupu v ČR? Vyžadujete vy jako investor, aby měl startup sjednané pojištění, například pojištění profesní odpovědnosti nebo pojištění kybernetických rizik? Davide, máš k tomu nějaký insight? Jasně, takhle, ty pojištění, jako my to vidíme, vždycky se objevuje vlastně v právní prověrce, kde vlastně vnímáme tohoto jako upozornění vlastně od právníků a na tyhle ty věci. Pokud záleží, jako jak jsou stane ty kontrakty s zákazníky. Pokud ten startup bude doručovat nějakému zákazníkovi, kde prostě pokud vypadne to řešení, tak v tu chvíli jako nabíhá škoda na odpovědnosti a v tu chvíli se proto musím pojistit. A většinou, ale jde o to, že většinou ty B2B firmy, pokud to prodávám nějaké firmě, tak v tu chvíli oni jako vyžadují nějaké základní buď technické certifikace, anebo to pojištění, aby to bylo klasifikováno vlastně pro využití v enterpriseu. To znamená, většinou to jako vychází z toho trhu. Jako my nutně, pro nás to jako není nutně jako precondition, ale většinou ty firmy jako říkají, my to vlastně nepotřebujeme, že začnou růst a mají ty větší zákazníky, tak ty zákazníci k tomu v zásadě donutí. Protože řeknou, my tady máme jako docela velký exposure a v tu chvíli my vlastně potřebujeme to jako nějakým způsobem pojistit a mít tu jistotu, že prostě nebudeme mít odpovědnost za desítky milionů euro nějaké škodě, pokud to jako vypadne, nevím, někoho. Super, díky moc. A než nahodím další otázku, vím, že v chatu padl dotaz, jestli bude k sdílení i ta tvoje prezentace. Já si myslím, že nebude problém ji přidat k záznamu, že? Tím, že vlastně... Asi ano. Já to ještě musím podívat, ale asi ano. Jasně, děláme když tak nějaký edity komentářů a takovýhle věci, ale myslím si, že nebude problém tohle nasdílet. Dobrý, a mám tady úplně první otázku, která byla položena, historicky jsem ji našel. Dobrý den, jak uchopit hledání investora pro zavedenou ziskovou firmu, která nyní přišla s vlastním potenciálně průlomovým řešením ve svém oboru, avšak nemá finanční sílu toto řešení protlačit na trh? To znamená, jestli to chápu správně, ta firma už má nějakou historii, není to úplně startup, ale... Tady záleží. Pokud se udělá z toho ten spin-off, to znamená, dokážu z toho jako odseknout tu část té firmy, která je škálovatelná a kterou vlastně můžu rozjet a bude to ten produkt a nebude to nějaké jako řešení, to znamená, čím víc z toho vyrobím, tím víc vydělám, ale je to produkt, který můžu prodat a je to technologické řešení, tak v tu chvíli z toho můžu dát spin-off a vlastně raisovat peníze na ten spin-off a otvářit se jako nová firma. A pak se jako je důležité vyřešit vlastně intellectual property a tyhle ty věci. Každopádně pokud to je zavedená firma, která má prostě už poměrně vysoké revenues, ne každá firma je vhodná pro VC investice, to znamená váš záleží na tom business modelu a pokud to je zavedená firma, tak vždycky doporučujeme prostě běžte, jako zkuste se povést s nějakými
tuto chvíli těm poradci, kteří vám jako udělají ten business case a pokud to chcete prodat nebo narejzovat, tak v tu chvíli je to jako dobrý mít tam to profesionál, který vám ale zpracuje celou tu analýzu a řekne vám, jako, jak jako získat toho investora. A každopádně nevím, jaké řešení se jedná, může to být ten spin-off, to znamená, udělám z toho jako nějaký startup, začnu to budovat a v tu chvíli jako super prostě chodí na ty networkingové akce a prostě ty lidi poznat, protože i ta česká scéna, tady se všichni mezi sebou znají, někdo vám může někam někoho doporučit, takže jako ten networking a budování tady tohle jako poměrně důležité. Super, díky moc. A teďka tady byla za mě hodně zajímavá otázka, fakt jako pro lidi, kteří s podnikáním, se startupováním vůbec začínají, a to je prostě, vy jako investoři dostáváte určitě těch nabídek měsíčně několik, i hromada, a tak možná hloupá otázka, podle mě je fakt pěkná. Jak by měl vypadat první kontakt, jak máte to nejradši, když vás začíná někdo kontaktuje e-mailem, telefonem, konference, jako je tato, napsat ti na LinkedInu, nebo jak by ale tě kandidát? Nám to chodí vážně všude, to znamená přes LinkedIn, přes telefon, přes e-mail, a většinou jako, když to přijde přes nějakou jako interní síť kontaktů, to znamená z našeho networku, tak tu chvíli jako se tomu většinou jako dokáže jako věnovat větší pozornost, protože víme, že ten startup může být kvalitní. Každopádně máme i info e-mail na naší stránce, kde vlastně který je monitorován, naši analysti ho monitorují na denní bázi a snaží se jako to vždycky na to koukat. A tady říkám, tady to je přesně o tom získat tu pozornost. Tady to je dobrý pojem, těch jako desítky poptávek měsíčně, já bych řekl, to možná bude i víc, jakože to bude možná skoro u stovky, možná ještě víc. Jako my těch startupů můžeme vidět během toho roku jako 1000, 2000 startupů třeba můžeme vidět během toho roku. A ne každý samozřejmě vidíme úplně do detailu, ale prostě ty kontakty tam mohou být. To znamená, v tuto chvíli to je jako dobré mít ten pitch deck. Nachystat ten pitch deck tak, aby jako zaujal, aby to byl space, který dává smysl, aby to jako na první dobrou jako nějakým způsobem jako nadchlo. A v tu chvíli já jako garantuju, že tu ten jako i u nás to vidíme, že prostě dobrý pitch decky, kluci i já si prostě s těmi startupy voláme a se jim se kuskali více informací. To znamená kontaktovat e-mailem, telefonem, přes LinkedIn, většinou to skončí tak, že pak jako dám svůj e-mail, přijde nám nějaké základní informace, to znamená popis toho startupu a ten pitch deck. Ten pitch deck je ten prvotní kontakt, to je to, kde se ten startup prezentuje. A to je vlastně to, na základě čeho pak vlastně se proto nadchneme, nebo jako řekneme, že se k tomu moc nerozumíme a to jako záleží. Super, díky moc. Máme tu otázku k due diligence. Jaké informace většinou potřebujete, co většinou sledujete a máte nějaké speciální metriky, po které vyloženě vy jako JNT Ventures jdete, co vás zajímá úplně nejvíc? Tady je důležité jako rozlišit vlastně, v momentě, když děláme to businessovou due diligence, to znamená, děláme ten business plan, tak tu chvíli přesně řešíme tady ty metriky. To všechno takhle vypadá z nějakého finančního plánu. Jde o to, že nelze říct, že nějaké metriky jsou špatně, nějaké jsou dobře, protože každá oblast, každé industry, každé odvětví má vlastně jiné metriky, na které se koukáme během toho, jak to analyzujeme. A pak je ta druhá část toho due diligence, kde vlastně to právní a finanční, kde vlastně a to už jako čistě o tom, že my si říkáme, že vlastně nám jako nekecají. To znamená, pokud nám tvrdí někdo, že má 10 milionů korun obrat minulý rok, tak vážně ten obrat má. A případně a pokud někdo tvrdí, že to vlastní tu společnost a pak si dozvíme, že vlastně vlastního kamaráda nebo kamarád kamaráda, to jsou přesně ty věci, které nacházíme v těch DDčkách. Každopádně tady tato otázka směřuje spíš na to biznisové DDčko, to je ten business plán a to jako záleží. My jako samozřejmě koukáme na ty industry a říkáme si, je to dobrý, není to dobrý. To znamená, každá transakce, každý startup se měl koukat, jako není to jedno řešení, které sedí na všechny, ale je to opravdu, jako specifické. Samozřejmě my vždycky jako interně říkáme, trakce je dobrá. Pokud to roste měsíčně, zákazníci, klienti, uživatelé, revenues, zájem, zhlédnutí, cokoliv roste na měsíční bázi, tak je to vždycky super. Akorát teda nemůže to být kosty. Jasná věc, ať roste všechno, jiné náklady. Tak to bychom taky měli. A je tady otázka, kterou jsem měl i já připravenou ve finále jako backupovou, takže jsem moc rád, že padla od diváku. A v rychlosti poděkování za prezentaci. Nejčastější chyby ranních firem, pre-seed, seed, přihledání investic z tvých zkušeností. A já jenom připomenu, že tuhle otázku už jsme trošku pokryli v našem článku na CheckCrunchi, který jsme k tomuto eventu připravovali.
Je tam i pár dalších odpovědí, takže případně ty z vás, kteří to ještě neviděli, odkážu na cc.cz a trošku do historie. Myslím si, že ten článek šel ven včera. Takže zpátky k otázce, Davide, nejčastější chyby ranních firm. Většinou to je špatně nastavení vlastně vztahu s angel investorem nebo s nějakými prvotními investory, kde vlastně ti investoři, kteří poskytli pouze peníze, mají poměrně velkou část firmy. My tady jako častě vidíme a vidíme to i v zahraničí, a kde prostě ti investoři si vezmou 40-45% firmy a v tu chvíli tady zabijí tu firmu na jako další investiční kolo. Pokud firma, která je v pre-seedové fázi a má na cap table finanční investora, který si vzal 40% firmy, tak tam jako není prostor pro nás, jako pro dalšího kola, a už vůbec ne pro ty lidi v té další investiční fázi. To znamená, to je to, kde prostě vidíme ty větší problémy. A pak to je špatné nastavení očekávání mezi angel investorem a většinou a tím founderem. Angel investoři většinou jako mají tendenci se do toho zapojit jako hodně hands-on, to znamená zapojit se do řízení té firmy a třeba mohou mít jiné očekávání než ten startup nebo ten zakladatel. A v tu chvíli tam jsou prostě problémy a nefunguje to. A na druhou stranu, když jako někoho berete do firmy, tak je to vždycky jako manželství. Je to prostě v dobrém i ve špatném a ta chemie tam prostě musí fungovat. A pokud tam prostě nefunguje a budou si dělat navzájem, tak to prostě absolutně zablokuje celou firmu. Ta firma je naprosto neakceschopná a je to prostě, je to vážný problém. A vidíme to v těch firmách jako dnes a denně. Paradoxně rozbitý cap table je jako jeden z důvodů, proč který prostě VC investor nechce investovat. Protože je to jako náročné a je to problém. Super. Díky moc, Davide. To byla dnešní poslední otázka, kterou stihneme zodpovědět. Padlo jich tady ještě v Q&A víc, většina z nich od Maxe. Vidím, že jich snad bylo až 14. Maxi, to bych doporučil asi stejně jako komukoliv jinému, se s Davidem spojit na LinkedInu. Doufám, že to takhle můžu odpromovat. Věřím tomu, že David si najde čas na další otázky, případně odpovědět a věnovat se ti trochu více. Tak jo, ještě jednou děkuju moc krát všem za to, že jste s námi dneska byli. Davide, tobě moc krát děkuji za super insighty do průběhu investic, do toho, jak to vnímá investiční fond. A ještě jednou poděkuji vám za J&T Ventures, že do toho s námi jdete, do téhle komunity, že nás podporujete. Máš nějakou poslední radu, závěrečnou tečku, kterou bys chtěl ten dnešní večer? Já bych chtěl všem poděkovat za super otázky a za pozornost. Takže a v případě samozřejmě, pokud máte nějaké zajímavé investiční opportunity, které mohou být zajímavé i pro toho investora, tak rádi uvidíme. Je to třeba i o tom, že pokud máte nápady, dejte vědět, zkontaktujeme se s vámi, třeba to není zrovna pro nás, ale můžeme vám třeba poradit, posunout vás, nebo si ten vztah budovat a v momentě, jak budete realizovat ty větší peníze už, tak se můžeme se spojit. Paráda. Takže, super. Já děkuji všem za pozornost a Láďo, děkuji za moderování. Díky moc za fajn tečku. Davide, tobě hezký večer i našim všem divákům, posluchačům a znova checkrunshine.cc.cz v sociální sítě a tak dále. Však už to znáte, další akce budou brzy. Tak jo, díky moc. Mějte se. Tak jo, děkuji. Mějte se hezky. Na shledanou.